Čau, já jsem Tom a zdravím vás tady ze své dílny. Je pravdou, že českým YouTubem teďka hýbou naftová topení. Říkal jsem si, že bych se na to zkusil podívat trošičku jinak, vzhledem tomu, že já to naftové topení už jsem zakoupil před více než 2 lety. Zkoušel jsem vlastně různý měření, různý testy. Všechny ty videa najdete na mém kanále, případně jsou v popisku na ně. V popisku tohoto videa na ně odkazy. Zkoušel jsem vlastně využít to zbytkové, to odpadní teplo z těch výfukových plynů přes radiátor. Stále to tak mám napojený, používám to, ale tím se teďka zabývat nechci. Ale říkal jsem si, protože před prvníma videama, nebo když jsem to vlastně zkoušel před těma 2 lety, tak mi někteří z vás psali, že se to dost zanáší a že je potřeba nějaká údržba. Řekl jsem si, že to vlastně demontuju. Podíváme se, jaký komponenty tam v tom naftovém topení jsou. Podíváme se, jak je to po těch 2 letech znečištěný při provozu pouze na naftu. Nepoužíval jsem žádné oleje nebo něco takového, nebo jak někteří psali, prostě olej z friťáku a podobně. Pouze na čistou naftu a podíváme se, jestli a jak moc je to vlastně znečištěný. Případně si ho dáme dokupy a vyzkoušíme. Ale to samozřejmě se dozvíte až v průběhu toho videa. Takhle to vypadá po těch 2 letech, samozřejmě zaprášený, jo, všude. Má to teda ty 4 vývody, tady jak jste viděli, tak jsem si vlastně přemísťoval to ovládání s tím termostatem. To bylo někdy snad před rokem, jsem to natáčel, to video. A tady vidíte zezadu, jak je vlastně znečištěný to žebrování toho sání pro ohřev toho vzduchu. No, teď já to hodím tu kameru na stativ a mrknem se dovnitř. Ještě můžeme se podívat, jak to vlastně vypadá ze spodu. Tak dal jsem dolů světlo, aby jsme se mrkli, jak to vypadá ze spodu. Takže stav je takovejhle. Ještě na to mrkneme dovnitř a hlavně si to rozebereme. Tady všude vidět, jak je to špinavý a zdá se to i trošku mastný. Možná se díky té naftě, která určitě se mi podařilo párkrát něco ulít na strany, tak je to tady jakýsi olepený. Možná tady ta izolace nebo tady ten igelit, který na tom je snad nalepený, tam možná to rozpouští to lepidlo nebo případně tady z té izolační pásky. Takže taky zalepený. A samozřejmě vy, pokud tam máte ten ovládací panel s tím termostatem, tak to akorát tady rozpojíte, vypojíte to, dáte vlastně pryč. To já už mám upravený. No a chtěl bych se dostat i k tomu samotnému bufiku, takže bych se ho chtěl rozebrat a podívat se dovnitř, pokud to půjde, v jakém stavu je vlastně uvnitř, jestli je to znečištěný, jestli po těch 2 letech to vyžaduje nějakou údržbu. Ale jak koukám, tak všude je to nechutně zalepený. Ještě dobrý tady detail vidět, kde, v jaké výšce je vlastně samotné nasávání toho čerpadla, že to není nikde ze spodu, jak by každý čekal. Tady plochý šroub. No, tady je plochý šroub a snad se mi to podaří dobře, že to bude sundat. Jo, bezva. Takže takhle to vypadá detailů. Ten samotný bufík je přidělaný vlastně k té konstrukci tady těma 4 maticema. To jsou desítky. Tady vidíte výfuk, tady vidíte sání a tady je přívod paliva té nafty do toho samotného bufiku.
Aha, takže je to na štěftech. A ty se mi teda podařilo tady z jednoho vyšroubovat. Tady taky. Takže při zpětné montáži na to musím myslet. Tak. No dívejte, jak jsem to položil, tak vlastně tady ta plocha je jenom nasazená. Tak to zase tak úplně špatný není. Ještě co bych mohl udělat, tak před tou samotnou demontáží nebo sundáním odpojím tu hadičku od té nafty. Tak a vyleju přebytek, pokud tam něco půjde. Tak tady je gumové těsnění a to mě napadá, že samozřejmě to, jak jsem to vyhnul, asi není správný postup, ale celkově mi to jedno. A tady vidíte to těsnění, na které to samozřejmě bylo nalepené, nebo drželo to tam hodně. A jste mě často psali, že tam cítíte nějaký smrad a možná, že to je tohle. Ale jak vidíte, vždycky jsem vám psal, že to nijak nesmrdí a to možná dělalo tady to těsnění pod tím samotným bufíkem. Možná. To mi ještě napište, jestli to je ono. Tak, to máme vyndaný a teď to půjdeme rozdělat a podívat se dovnitř, jak to vypadá po těch dvou letech. To je samozřejmě zaprášený, to všude je, to je jasný. Tak. Tak tady je žhavení, tady je teplotní čidlo, takže já to zkusím vyndat. Takže teplotní čidlo, takže ventilátor, tady je to žhavení. Jo, takže to tam může zůstat, to jsme sundávat nemuseli, to nevadí. No a teďka už to začneme rozdělávat, aby jsme se dostali k tomu žhavení. Já jsem zvědavej, jak to bude vypadat uvnitř té komory. Tak jinak je to 4 imbus. Tak. No tady máme ten motor, vlastně, který zajišťuje jak
přístup toho studeného vzduchu k tomu žebrování, vlastně k tomu ohřevu samotnému, a plus je tady vlastně nasávání toho vzduchu zvenku a je to vlastně řešený stejným motorem. Což je super, počítejte s tím, že to těsnění, jakmile se sundá, tak v tomhle případě teda se poškodí. Tak a mrkneme se dál. Tak a tady je ta hadička vlastně toho přístupu té nafty. Tady je to žhavení. Přemýšlím, jestli to půjde rozumně i rozdělat tak, aby se to dalo vyndat. Jo, půjde to, takže to je v pohodě. Tak, tak tady máme to žhavení po těch dvou letech. Novější modely snad údajně už by to těsnění měly mít kovové, ale uvidíme. Tak. A teď uvidíme tu spalovací komoru přímo. A tak tady už to vidíme, jak to vypadá. Takže tady je ta spalovací komora. A musím říct, že myslel jsem si, že to těsnění jako je tam trošičku jako problém, nebo vypadá to, že to je trošku spálený, ale nevím, jestli to ufukuje nebo ne, to si nejsem úplně jistý, tady v této části to trošičku tak vypadá. No, to takhle zaostřím. Možná, nebo prostě je to jenom teplem. A takhle vlastně vypadá ta spalovací komora po těch dvou letech. Zdá se mi trošku zdeformovaná. Teď je samozřejmě o to, jestli to už bylo z výroby nebo ne. Zkusím vám tam zasvítit dovnitř. Abyste se podívali. Takže tohle bude chtít určitě vyčistit. A podíváme se teda dovnitř teďka. A tam dole je nějaký binec. Upřímně čekal jsem to mnohem horší. A těsnění teda přežilo, což mám radost, že aspoň tady tohle těsnění je v pohodě. No a teď si to budeme vyčistit. Takže de facto vidíte vlastně ten stav po dvou letech provozu. Nechci to poškodit, takže tady to vyčistím opravdu jenom lehounce. Možná mi když to napište, kdo s tím má zkušenost, jestli by to čistil ocelovým kartáčem. Já to vezmu jenom takhle tím starým zubním kartáčkem, prostě jenom abych to vyčistil. Samozřejmě to pak ještě na finále vyfoukám kompresorem stlačeným vzduchem. Je to hlavně z toho důvodu, že nechci poškodit tady tohle těsnění. Samozřejmě pokud tohle budete dělat, tak spíš bych doporučil zakoupit to těsnění nové. Pokusím se když tak najít na AliExpressu to náhradní těsnění. Ještě vám ho dám do popisku. Já si ho objednám, ale teďka tady tohle použiju. A samozřejmě to, co bylo tady to vnější, tak nahradím tady tímhle s tím silikonem, ten je až do nějakých 300 stupňů, je to normální klasické těsnění na olejový vany a na výko.
To znamená, tam by to do těch 300 stupňů mělo přežít. Možná by to přežilo i tady. Nevím, nemám s tím zkušenost, tak říkám to mi, když tak napište, ale vím, že mnoho z vás vlastně tady ty bufíky, ať už je to webasto nebo cokoliv jiného, tak čistilo. Já za mě bych tam použil určitě to těsnění nějaký originální a aby to bylo v pohodě. Ještě kouknu tady na ten výfuk. Jo, tady to taky jenom projedu. Jo, vidíte, že nějaký binec z toho padá. Tak a tohle jsem z toho vlastně vysypal, no už to vypadá, samozřejmě už to vypadá mnohem, mnohem lépe, ale já si myslím, že není nutný to drhnout úplně do čista. Každopádně vyčistím ještě tady tuhle tu spalovací komoru. Tu už můžu vzít klidně ocelovým, ale no, můžu to vzít ocelovým. Mě teda spíš děsí ten tvar trošičku, jestli se to fakt samo zdeformovalo, nebo jestli to tak je z výroby, podle mě by nemělo být, ale uvidíme. Ještě to můžu vyčistit tady. Tak, teďka jenom očistím vlastně tu dosedací plochu od zbytků toho těsnění. Tak jsem to celý vyčistil, vyfoukal od prachu, očistil jsem si zbytky toho těsnění, samozřejmě ne úplně moc dobře to šlo. Tady by ještě bylo teoreticky možné si to položit na smírkový papír, na nějaké superrovné ploše a trošku to přečistit. Myslím si upřímně, že to je moc nutné. Tady samozřejmě na té druhé straně, která je zdrsněná, tak tam to prostě nepůjde, takže samozřejmě co šlo, tak jsem prostě z toho dostal, nechci to prostě moc rejpat tím nožem, takže v podstatě co šlo, tak jsem sundal, zkusil jsem to potom nastříkat čističem na brzdy a vzít to ještě kartáčkem, něco šlo dolů, ale nějaké miniaturní zbytečky tam jsou. Teď to v podstatě jenom složím, dám tam tu spalovací komoru jako první, dotáhnu, tam problém není, co se týče potom tady toho utěsnění těch ventilátorů nebo vůbec toho sání, tak jak jsem říkal, tak tam nanesu to silikonové těsnění, uvidím, co to zvládne, nebo víceméně co to vydrží, ale osobně si nemyslím, že by tam byla tak vysoká teplota, že by to tomu mohlo vadit. Když jo, tak vám to samozřejmě natočím, protože já bych si to chtěl i vlastně ve finále zapnout. Teď je to nutné zastavit. Já teďka to právě stříhám a říkám si, že by tady bylo vhodné dát nějaké upozornění. Nedělejte to. Nedělejte to, nebo to nedělejte aspoň jako já. Za chvíličku zjistíte proč. A podle pípání zjistíte, že jsem na to přišel po chvilce i já. Fix. Aha. Tam být nemůže. Dob. Teď mě to docvaklo.
Tak jak jsem nanášel to těsnění, tak jsem si uvědomil, že to je špatně. Nechal jsem ho samozřejmě do druhého dne vytvrdnout, tak aby to šlo prostě lehce sloupnout, ale já vám ukážu, co jsem si uvědomil, že je tady špatně. Ono by to možná šlo použít. Je výhoda, že se to dobře čistí, ale tady je ten ventilátor a museli byste to nanést opravdu v tenoulinké vrstvě. Asi by to šlo, možná bych si musel zase vzít ten nůž nebo nějakou špachtličku a opravdu to nanést v tenké vrstvě tak, ale aby se vám to nedostalo při tom zmáčknutí pod samotný ten ventilátor. Jo? To znamená, tady je tak půl milimetrová mezera a měl jsem strach, že když to tam nanesu, samozřejmě ano, nanesl jsem tam velmi velkou vrstvu, ale to už jako by se dalo vyřešit, opravdu mohl jsem to strhnout už včera a zkusit nanést tenkou vrstvu, ale měl jsem strach z toho, že ve chvíli, kdy to vmáčknu, tak se mě to dostane právě po ten ventilátor a pak by se to mohlo zadírat. Takže co se týče toho těsnění, tak já to udělám takovým způsobem, že já si seženu ten těsnící papír a zkusím to vyřezat buď ručně, a nebo pokud to zvládne, tak to zkusím vyřezat na laseru. Takže v podstatě já jsem skončil tady v tomhle stavu, kdy jsem si tam tu spalovací komoru zase zpátky našrouboval, to jste viděli, nechal jsem tam to původní těsnění. Pokud byste to chtěli demontovat tak a nemáte možnost zakoupit ten těsnící papír, vyříznout si to, to si nechám na příští video, protože já bych tam chtěl fakt vyzkoušet to řezání tím laserem, jestli to půjde, nepůjde, případně si to obkreslím tou tuškou a vyzkoušíme si to, jestli jsem to dal dokupy, ale tady jsem chtěl hlavně ukázat to, jak to vypadá vevnitř, jak je to znečištěný po těch 2 letech. Osobně si myslím, že pokud to používáte pouze s čistou naftou, tak bych do toho jako nešel a určitě bych to tam nějak nečistil. Co se týče té žhavicí svíčky, tak tu čistit ani nebudu, ta prostě na ní ani nešahám. Pokud to půjde, tak prostě ji použiju, ta by měla být v pořádku, ale co jsem se dočetl, tak vlastně ta žhavicí svíčka bývá nejčastější problém právě toho zapalování, pokud něco nefunguje. Takže lze to zkontrolovat. Pokud to budete půlit, tak je dobrý mít v záloze to těsnění. Já jsem ho našel i na AliExpressu, tak vám dávám do popisku odkaz, mělo by sedět bez problému. Co se týče toho laseru, tak to uvidím. Jak říkám, nechám si to na další video. Samozřejmě ten silikon můžete použít podle mě, jestli jste to někdo zkoušeli, napište mě, ale vzhledem k tomu, že to zvládne těch 300 stupňů, nemyslím si, že by to tady mohl být nějaký problém. Jediný, který problém tam vidím, tak v případě toho, že se to vlastně musí domáčknout, tak byste museli tady nanést opravdu tenounkou vrstvu a případně třeba rozetřít tak, aby se při tom zmáčknutí, při tom dotažení, aby se to nedostalo k tomu ventilátoru nebo víceméně pod něho. Myslím si, že by to mohlo dělat zbytečně moc problémů jako zadírání toho těch vlastně toho ventilátoru nebo nějaké jiné další problémy. Což nechci. Takže to jsem od toho upustil, ale napište mě, jestli třeba jste to dělali a máte s tím zkušenost. Každopádně já tam vrátím zpátky to papírové těsnění. Našel jsem i nějaké, že mají jako plechové, tak samozřejmě uvidíte, až vy to demontujete, co tam aktuálně máte za těsnění, ale já půjdu tou cestou, prostě tak tady byl ten papír, tak ho tam samozřejmě zase vrátím a příště si to teda vyzkoušíme v dalším videu, pokud to půjde řezat, tak to udělám na laseru, pokud ne, ukážu tu druhou metodu a vyzkoušíme si to, jestli jsem to dal dobře dokupy a jestli to bude fungovat. Já si zbytek dočistím si vlastně tady všechny ty plasty, ale upřímně, jako určitě to nedělejte, pokud to prostě používáte 2 roky v dílně s čistou naftou. Zbytečný. Úplně zbytečný. A toho prachu nikde nebylo tolik. A to víte, že já v dílně tady dělám se dřevem, pálím na laseru, dělám na CNCčku, dělám prostě strašně moc věcí. A prostě jediný co, tak tady vlastně ta krytka, tady ten hrubý, nevím, jestli se tomu dá říct filtr, ale řekněme mřížka, tasací, aby se tam nedostaly nějaký nečistoty na tom ventilátoru, tak ta je jako fakt jako trošku víc znečištěná, ale to je jediný, jinak zbytek bych prostě nedělal. Takže čištění určitě nedoporučuju, doufám, že se vám to video líbilo v tom smyslu, abyste viděli, co je vevnitř a jak je to moc znečištěný. Dejte mě vědět, co byste použili za těsnění, každopádně, jestli třeba ta spalovací komora se mě zdála taková nějaká zdeformovaná, tak jestli to tam
máte taky, nebo jestli to tak je z výroby, kdo ví. Každopádně takhle je stav po těch dvou letech. Za mě určitě nerozebírat. Pokud tam nehledejte problém tam, kde není. Takže pokud všechno funguje, tak bych to prostě nechal, nelezel do toho. A příště, já doufám, že teďka brzo, se budeme věnovat teda tomu těsnění. Složím to zpátky a vyzkoušíme si to. Uvidíme, jestli to bude fungovat. Tak to bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo, že jste měli možnost nahlédnout dovnitř do toho naftového topení, jak to vypadá uvnitř po dvou letech. V dalším díle se podíváme teda na to těsnění. Zkusím to utěsnit tím papírovým těsněním, zkusím to vyřezat na laseru. Sám jsem zvědavý, jestli ten laser to zvládne vyříznout. Každopádně se s váma rád uvidím teda, jak jsem říkal, u dalšího videa. Sledujte mě na Instagramu, sledujte můj YouTube kanál, případně se podívejte na playlisty, kde mám různé série, jako třeba z Udírny, z Dílny, ze zahrady a podobně. No a jak jsem říkal, uvidím se rád s váma u dalšího videa, ať už tady z Dílny, nebo u Úzení, nebo u čehokoliv jiného. Mějte se hezky a někdy zase čau. Jo a hlavně, ať se daří.